neklidná, velmi neklidná doba. Kde nebylo řečeno, že i tabor demokratů má přece svoje podporovatele. Jsou to podporovatele, kterými by se mohl pišnit. Jsou to právě <coughs> hnutí BLM a také Antifa, který v podstatě byli původcem těch nepořádků ve velkých amerických městech. Ty nejsou pouze domnělým ideovým hnutím, jak předstírá Biden. To je pevná organizace s pevnou strukturou a pevným vedením. Co ta podnikne v případě, když vyhraje Trump? A co podnikne v případě, když vyhraje Biden? Ani na to nemáme jednoznačnou odpověď. Oni budou chtít využít této výhry případně, proto aby se profilovali. Není možný a nemůžu, nemůžu, si představit situaci, kdyby oni řekli, tak jsme dosáhli svého, demokrati jsou u moci, takže se rozpouštíme to je mimo... To není otázka, která je na pořadu dne. Diváci teď byli ochuzení, tak já si zahraju nová rozhlasového reportera, jak skvěle jsme namixovali hosty pro pluralitu názoru, protože Jan Beneš tady kroutil hlavou. ve chvíli zazněl BLM a zazněl Antifa. Black Lives Matter je neskutečně zásadní, byť pro některé extrémní hnutí, které bojuje za to, aby afroameričané a další minority mohli plně užívat svoje občanská práva, která dlouhodobě, historicky, můžeme to doložit tolika studiemi, Prostě jim jsou upírána, ať už to je to volební právo do určité míry, které je jaksi omezováno, nebo nebo ten přístup k němu um, je velmi stížen. Um, jsou to ta geta, která existují už přes 100 let v těch amerických městech a se kterými ať už demokrata nebo republikány nic, ne, nic nedělají. Uh, BLM je sice možná, řekněme, zpřízněno částečně s demokratickou stranou, ale především jim jde o nějakou zásadní transformaci té země na to, aby respektive splnění toho slibu, který uh, má ve své uh, ústavě a, a v prohlášení nezávislosti, že tedy, že jsou si lidé rovní a že můžou rovný přístup ke svým právům. A to se neděje. Opakovaně a o tom bílém jsou. Antifa není organizace, není to žádná um, s jasnou strukturou, s nějakým jasným ve vedením. Um, Chápu, že některým se může zdát, a vidíme to právě třeba v tom, v, tom, v tom že pro některé komunity se může to, co se děje v těch ulicích těch měst, může zdát naprosto nepochopitelné. Um, ale je to součástí prostě uh, historie USA a je to součástí afroamerické historie, kdy afroameričané zkrátka bojují o to, aby skutečně měli ta rovná práva, rovný přístup. Ale, ale samozřejmě zásadní otázka, já nechci skončit, to je to uh, jedné věci, jestli, mají, jestli má být tento boj spojený s násilím, jestli má být spojený s drabováním a s dalšími věcmi. To, na tom se asi myslím všichni k tomu myslím, ale Black Lives Matter nevyzývá, myslím, ale končí že, to tak. Musíme to ale odlišovat, jasně, musíme odlišovat samozřejmě mezi tím, že jsou skupiny, jsou skupiny lidí, kteří zneužívají toho, jak napravo tak nalevo, kteří zneužívají těch protestů a vidíme potom násilí rabování a podobně.